Je to tak, dámy a pánové, po dnešku už vám dám konečně pokoj. Dneska je poslední den, kdy můžete sehnat tenhle ten limitovaný merch. Čas máte do 18 hodin a pak už tenhle merch nikdy, nikde neseženete. Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska pro vás mám takovej speciální úkol. Zkuste po tohle video nakopat více jak 150 lajků. No a když už tam dole budete, tak mi rovnou nezapomeňte přihlásit odběr, můžete mi dát follow na můj Instagram, kam dávám denodenně, téměř denodenně, snažím se na to myslet jako denně, ale mám tam totálně skvělý posty a za chviličku tam bude 40 000 followerů, takže pokud mě ještě nefollowuješ na Instagramu, tak to běž taky rozhodně napravit. A dneska jsem si pro vás připravil takový dost speciální video s Crowem. Videí tadyhle s Crowem už v minulosti vyšlo víc a jak jistě víte, tak Crow patří mezi moje úplně nejvíc oblíbený brawlery v celé hře. Mám na něm nejdražší skin, je na maximálním poweru, už na něm mám dokonce i star powerku a teďka, velmi nedávno, mi na ně dokonce padl i gadget. A ten gadget mi připadá fakt brutálně silný a tak jsem se dneska rozhodl, že jelikož tady docela v pohodě mapa na showdownu, že si ho zkusíme a uvidíme, jak jsme s ním na 21. ranku bude dařit. Pojďme se na to vrhnout. Pokud se ptáte, jakou na ně mám star powerku, tak momentálně na ně mám tu star powerku, která z mých enemáků vysává život, respektive jim bere sílu, což znamená, že v moment, kdy já si někoho nahituju, tak on mi bude dávat mnohem menší damage než běžně, protože bude vlastně pod tím jedem. Konkrétně teda, když na ně mám takovýhle skin, tak bude pod jeho ohněm, bude zapálený a to znamená, že mi bude ubírat méně životů než běžně. Potom jako další věc, tady je Crow gadget, který na něj nahodí 60% shield, respektive ten Crow bude redukovat 60% všechnu damage, kterou na něj enemáci prostě budou působit. Teďka se mi tady krásně povedlo zabít Crowa. Použil jsem pro jistotu gadget, nebyl jsem si totiž jistý, jestli tady ten fight přežiju. Gadgety mám ještě dva, takže úplně v pohodě. Boj jsem díky tomu gadgetu vyhrál, mám ještě teďka 7 power cubů. Tady nepomohl ani gadget, já vůbec nevím, proč jsem však týšel. Abych to teda říkal všechno úplně přesně, na Crowovi mám momentálně star powerku Extra Toxic, která ze všech hráčů, který trefím, tak v době toho, kdy budou otrávený, bude na ně působit ten jed, anebo budou zapálený, což je teda můj případ, tak budou dealovat o 20% méně damage než běžně, protože z nich prostě ta moje star powerka bude sát sílu. No a tenhle gadget, který se jmenuje Defense Booster, bude po dobu 3 vteřin redukovat všechnu damage, která do mě půjde o 60%, což se mě dělá momentálně v téhle kombinaci úplně mega silnýho brawlera. A jasně, jít s Crowem proti šelině na blízko není absolutně dobrý nápad, absolutně nevím, proč jsem to udělal. Teď si už budu dávat větší pozor. Máme tady teda PEM, do který to takhle budu bombit ze zádu. Nahodím radši štít. Já mám pocit, že mi tady někdo zabije z křoví teďka. Tady jsem někoho zahlíd, Je to Jackie. Je to Jackie, která tady jede na svý kárce, pořád nás zbývá ještě 10, což nechápu, jo. Možná se mi povede tohle z toho robota zabít. Možná si ho nechám pro sebe. Ale tady jsem narazil na Bulla, který kdyby byl trošku chytřejší, tak tady na mě teďka otočí a totálně si se mnou poradí. Ale Bull mi tady teda pomůže s robotem, což je ta lepší varianta, pro kterou se rozhodl, já ji samozřejmě schvaluju. Robotem můžeš umřít, výborně, robot umřel. To teda znamená, že s tím Bullovo power cubem jich mám už 5, momentálně se tady v mezičase healuju. Pem tady kolem mě naprosto kamarádsky prošla, absolutně nerozumím tomu, proč se nerozhodla, že třeba do mě bude pálit nebo tak. Já si ji každopádně takhle damagenu. Tagnu si, nahodím štít, skočím na ní super abilitkou pro jistotu, zabiju ji, protože tady už to bylo takový, že jsem si říkal, a tady už super nejsem jistý. A už nás teda zbývá jenom 6, dámy a pánové. Ještě pořád mám jeden gadget, tady naproti mě jde Leon, o kterého se pokusím nabít si svoji super abilitku. Na středu se teďka prochází robot a je tam Bibi, Primo a vpravo nahoře je teda Leon. Robota jsem si tak jako nějak docela nechtěně vzal k sobě, ale ono to ve finále asi ani nevadí. Já si myslím, že si s ním poradím. Výborně. Leon byl zneviditelně, nechce pro jistotu hodin gadget, aby mi neublížil, což znamená, že jsem se teďka farmnul na 10 power cubů a je tady showdown, já versus Primo. Já utíkám co nejvíc do stormu, doufám, že ten robot, teďka jsem nejvíc risknul a nevyplatilo se mi to. O můj bože, ten Primo věděl, co chci udělat, udělal úplně to samý, oba jsme utekli do stormu, ale on měl super abilitku a já jsem úplně zapomněl, že prostě Primo na mě může skočit, že jo. Takže si jenom počkal na moment, kdy vyjdu ze zóny a prostě mě bacnul. Jau. Druhý místo je bombový, obzvlášť na 20. ranku, my pokračujeme dál. 3 česky hned takhle ze startu, to je nejlepší věc, kterou můžu momentálně snad na týhle mapě dostat. Vůbec si nestěžuju. Skočím rovnou po týhle čestce, nebudu plejtvat svýma nábojema a vypadá to, že Daryl bude mít o tyhle čestky zájem taky. Zároveň tam ale donější Dynamite, který byl pod ním, takže si mě nakonec nevšiml, je to dobrý. Crow tady kolem mě proběhl, taky má 3 power cuby, nevím, kde k ním takhle rychle přišel. Tady teďka odpadl čtvrtý.
PowerCube, který bych mohl mít. Bude do mě ten Colt tady ze spoda? Bude do mě ten Colt? Já když tak jako zapnu gadget, kde bych ho viděl, tady toho Colta? Jsem ready? Ne, dobrý. Colt se do mě nepustil, paráda. Pak je tady ale tadyhle s tapem, která je taková jako opatrnější mi přijde. Každopádně, já jsem si ji tagnul, Daryl se rozhodl, že se postará o tupem za mě a Daryl zároveň schytal robota, který se na ně teďka loknul. Robot proběhne, já se beru tadyhle ten PowerCube. Myslím si, že teď jsem toho Daryla docela solidně nahitoval. Daryl použil super abilitku, kvůli čemuž se ten robot redirectnul na mě. Tady teďka proběhl double kill, tady se prostě 25 si zabili, já jsem prošel, všechno sebral. Tady jsem označil Jackie omylem, vůbec jsem nevěděl, že tam je v tom křoví. A ještě pořád mám na krku tohle z toho robota, o kterého přemýšlím, že se nějakým způsobem nafarmím. Gadgety mám pořád 3, super abilitku mám skoro nabitou a já si myslím, že tahle ta hra vypadá velice dobře. Robot je teda definitivně můj, ještě si nabiju svoje nápoje. Mám tady 11 power cubů a je tu dvojková Jessie versus trojkový Daryl. Hele, lidičky, já vás asi nechám, vy se tady klidně poperte a já prostě pak mezi vás koučím, až bude po všem a prostě si seberu to první místo. Uvidíme, jak se tady bude ta situace vyvíjet. Čau, jak se daří? Jako vy se týmujete? Jo, takhle! Vy jste hrozný svině! No tak to ne! Daryl si řekl, že chce přece jenom být na druhém místě, takže se toho vzdal. A já nahodím asi gadget a asi ho půjdu zabít, nebo já nevím. Jo, tak jo, nahazuju gadget, použiju super abilitku, vyskočím, vyletím, použiju klasický útok a Daryl neměl jedinou šanci. Neměl. Proti takhle rozpálenému silnému krouvi, ještě s tak krásným skinem, prostě nemá šanci fakt nikdo. První místo, jdeme dál. Mám pocit, že jsem opět získal jedno z nejlepších míst na spawn point do nové hry, protože mám opět 3 krásné česky hnedka vedle sebe, takže je úplně v pohodě. Sezbírám. Tady jsou 2 Leonové, který se fajtějí teďka, takže tady máme docela jako legendární hru, co tak vypadá. Toho Leona možná šlehnu? Možná ho šlehnu? Ne, já jsem levej, ale teď už jsem ho skutečně zabil, protože on se spálí. Takže se mi teďka započítal kill. Nahoře fajtil Dynamike s Leonem. Točí se, že se chce kamarádit, nechápe, že to se mnou... Možná jsme přece jenom měli zůstat kamarádi. Tohle si teda nenechám líbit. Máme tady další hru. Máme tady Daryla, který usiluje o tyhle ty dvě parádní česky u sebe. Celkově jsem zjistil, že tohle je mapa, kde je fakt hodně jako čestek rozmístěných. Že pokud byste se fakt jako hodně snažili, tak tady ke konci hry můžete mít hodně hodně power cubů. Tady ten Daryl vypadá jako, že docela neřeší. Neřeší, zapínám gadget, letím do high, asi to nebude stačit. Yes, dobrý, vyšlo to. Co mám dělat? Dobrý, uteču odsaď. Tam byl Colt tam byl. Já bych měl být jako úplně stichý, já bych měl být teďka rád, že jsem vůbec naživu. Teďka jsem se fakt mega bál, jako co se tady bude dít, jo. Každopádně mám ten gadget, je tady šestková PEM, což není žádná sranda, ale utekla od svý healovací turety, což je bomba. A já to do ní budu takhle. Ne, dobře, tak já musím fakt jako hodně rychle pryč. Já musím zmizet odsaď, protože na tu PEM nemám absolutně žádnou šanci teďka. Takže uvidíme, možná se tady s přátelem s Leonem, který mi s tou PEM pomůže. Pokud to PEM teda neudělá za mě, protože jsem teďka viděl, že se tam protáčela. Já jí tu healovací turetu zničím v tom případě jako. Yes, ona. Teďka tam do ní všichni žijou. Já počkám. Já na to jdu. Použiju gadget. Damage, nemůže do mě nic. Dobrý, jdu pryč. Uhejbám. Dostala hroznou bídu tapem, ale ona je steamovaná s tím Leonem. Oni tam fakt chrání ten Leon, to není možný. Já nechápu, že to neporušil a nevzal si jí 4 power cube, který z ní mohli padnout. Nerozumím tomu. Každopádně jdu pryč od téhle šeliny. Použiju super abilitku, která mě zachránila život, pane bože, ale že to bylo tak těsný, že jsem nevěřil. A jsme tady teda 4, tady běží nahitovaný primo. Já musím tagnout. Yes, je tagnutej a teďka už je mrtvej. Běhá tady ta PEM, která má 11 power cubů v tuhle chvíli. Zastavte ji někdo pro boha. Já se asi budu muset steamovat s tím pokem, nebo já nevím, jak to udělám. Zastavte ji. Yes, je tagnutá. Ne, yes! Mě gadget zachránil život, ale nestačil už na toho poka, takže skončím nakonec na druhém místě. Ale i tak tohle to bylo fakt mega těsný. Máme tady další druhý místo. Já si jdu zapnout poslední hru, která bude úplně že závěrečná, to bude úplně hvězdná, to vám slibuju. Ale jako není to lehký, ale ten gadget je fakt jako neskutečná věc, protože ty animáci si prostě strašně věřej. Vědějí, že prostě jejich chrána bere 1548 HPček a pak jsou mega překvapený. A ty lidi jsou pak mega překvapený, když neuberou těch svých 1548, na kterých jsou zvyklí, ale uberou třeba jenom 600, 700. A do toho jim ještě snižuje damage svojí star powerkou, takže jako... Já jsem schopný s tímhle krovem fakt hodně překvapit. Pokud prostě na mě naběhne někdo, kdo si fakt věří, tak já mu to jeho ego, ty jeho křídílka hodně rychle přistřihnu. S tou výbavou. Colta jsem tagnul, to je dobrý. Možná ho tagnu ještě trošku, netagnu. Tamhle na středu se hodně fajtí. Tady utíká Leon, tagnul jsem si ho, dobrý. Tady ještě ten Primo, toho bych si chtěl, ale pozor. Tady byl teďka neviditelný Leon, já se trošku jako bojím, odkaď vyběhne! Běž do hajzu!
Skočím, yes! Kombinace gadgetu a superabilitky mě právě zachránila od Bibiny. To je prostě neskutečný. Na Bulovi se teďka zapla Star Power Katyneho Shield, takže do něj bomby to rozhodně nebudou. Každopádně mám ještě pořád dva gadgety, za chvilku mám načtenou další superabilitku. A vypadá to docela v pohodě, jenom teda robot tam teďka v zádech, který tady do mě chce vrhnout. Leon teďka umře, protože se spálí. Na robota se vrhnul tenhle ten Bull, který ho nejspíš převzal kvůli tomu. Já to tam jdu nějakým způsobem vomrknout, co se tam teda děje, OK? Pořád před ním utíká ten Bull, pořád má, no tak pozor, ale ten Daryl je hrozný. Co mám dělat s tím Darylem? Já nechci robota, teď fakt ne, já teďka fakt nechci robota. Já musím na toho Crowa skočit, totálně musím skočit na Crowa, gadget zapnout, zabít Colta, já jsem asi říkal Crowa, já už vůbec jako nevím, co říkám, jo. Tohle to bylo hodně akční, teďka tady někdo může číhat, může mě někdo hned zabít a já vůbec nevím, kde je náš poslední hráč, každopádně je to Daryl. Má 11 power cubeů, mě tady nepomohl už ani gadget, protože když se na mě vrhnul Daryl svoji superabilitku a na sobě měl 11 power cubeů, tak už fakt nevím, co jsem s tím měl dalšího dělat. Tohle je z dnešního šíleného videa všechno, já doufám, že se vám líbily ty hry, já doufám, že se vám líbilo použití gadgetu, star powerky a superabilitky vlastně v jeden moment, protože nějaký ty momenty tam byly fakt mega akční a mega napínavý, protože jsem vlastně celou dobu hrál v nejistotě a vůbec jsem nevěděl, jestli se mi podaří prostě probojovat se na ty topové pozice. A skóre je sice jenom jedna výhra jako taková, ale byla tady spousta druhých míst, bylo tady i pár her nepovedených, ale to prostě k tomu patří. Já jsem k vám upřímný a nebojím se vám ukazovat i ty hry, jo, kdy prohrávám, OK? Ode mě je to teda z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, rozhodně víte, co máte dělat. Dneska je poslední den na to, abyste si koupili ten limitovaný merch, tak na to myslet. Nezapomeňte na to, odkaz na zakoupení máte dole v popisku. Ode mě to všechno, já se na vás těším zase další videa, mějte se krásně a čau.